Takže ahoj, vítejte u dalšího videa, já jsem Jillian a dneska to je takový menší tutoriál na focení. No prostě, jak se dá fotit hezky. No, tak za prvý byste měli být sledění, ale já jsem level 2, takže ještě oblečení nemám. Já vlastně mám tričko, no, tak jako. No, prostě byste se měli být sledění s koněm a s, vlastně nějak, třeba i s tím páčkem, aby ten obrázek byl fakt hezký. A musíte si vybrat hezký místo, podle mě, a lepší, když si schováte vlastně ty, je, pardon, všechny ty ikony, co tady jsou, jakože jméno, já nevím, chat, a já nevím, co je to mapa. No tak vždycky vlastně a fotí se tím, že ti, co máte notebook, tak na pravo nad intrem a backspacem je prtsc, takhle to tam, takže tam můžete mít napsaný, já jsem si zapomněla, jak se to říká, jsem úplně zapomněla, tak jsem řekla prtsc. No tak, ono to tam tak je, nebo tam je prtsc, pak je mezerasc, starcoins, pak je pod tím je sysrkv. No, tak tím se fotí na doťasu, na velkých počítačích, na takových těch bednách. No, tak tam nevím, jak se to fotí, já to vím jenom na doťase. No, ale je dobrý, když tam vyberete místo, kde třeba není tam ta cedule. Třeba ta je taky hrozná. A tak ještě vám řeknu na upravování, tím se to dá hezky upravovat. Přijďte, já se dělám tam, jde tam na tu forpintu. Jo, víme, se jmenuje. Takže bych se měla vyfotit. Můžete se vyfotit tady blízko plotu, protože se vám to vlastně přiblíží. Čeky, já nechci. A měli byste fotit takže nějaký pěkný pohled, když ten kům prostě je hezký. Tak, už počkejte. Se otočím, tak. Tak. Jo, viděl jsem co? Ne, dobrý. To vlastně teďka půjdu, tak se vyfotím. Počkejte, já jsem se ne... Tak, vždycky se vám to trošku kousne. A teďka, jo, to počkej, já se zapnu malování. Udělám tak, že se to dám do malování, já nevím proč. A pak dám toto, uložit. To asi nevšimejte, to jsou sušenky. Já nevím, já to napíšu třeba toto, 48. No tak, uloží se to. Pak se napíšete bfunky, takže bfunky.com. Com, já už jsem to včera dělala, takže... Možná to je špatně, ale prostě tady dáte get started, no tak, počkejte, ono se takhle uloží, tady dáte upload, jasně, že počítač dáte, já mě nezapkám, pak dáte tomto, kliknete a máte vlastně tady ten obrázek, a tady si vlastně s tím můžete dělat, co chcete, tak můžete třeba dát, já nevím, beautify, tak třeba můžeš tak, tak, ono to takhle vlastně úplně, se to mění a můžete to udělat vlastně jak chcete. Takže... toto je moc až. A to je dobrý. To je, jak kdyby to byl večer. Nebo kdyby se aspoň trošku zpíval, či co by bylo. To je jaká živost, ta kontrast. Ne? Takže aby to bylo hezký, tak jako... Tady jsem měla 19, tady je 19. A... No tady, no. Tady, hej, to tady zesvětluje teda, a to vadí. Tady jsou stíny, jo, to je dobrý, to co? Já jsem to, já to používám jak kdy teda. A toto je, tohle jo, aha. To jsou jakože nějaký odstíny, to se nechám takhle. Třeba, můžete to udělat jak chcete, tady je víc, když jdete dolů. A vlastně může tam i psát, takže byste měli, počkejte, já vám to trošku oddálí. Tak a vidíte tady ty ikony nalevo, tady kam, kde má myš, tak dáte text, tady to Ačko a tady máte vlastně tady takhle. To si můžete napsat tady. A můžete tam napsat, počkejte. Či já jsem změním, protože to nejde vidět vůbec. Třeba dáme modrou, já mám ráda modrou strašně, tak. Pořád tam je růžová. Počkejte, si můžu vybrat a jak to budu chtít, takže
Třeba toto. Zavřu to. What? To je, jestli by to akci přiblížilo, když vidíte. Je, já to nechtěla skopírovat. Tak, no to nevadí. Ale tak já napíšu to vlastně. Je to jenom, že to předepilo na růžový, ale já nevím, co to. Tak, musíte třeba i tohle zmenšit. Jo, no tak já to nechám takhle. Tak tady máte vlastně napsaný to vlastně od kota, takže já jsem napsala Jillian Swinstar. A tady další jsou takové věci. A když jdete zpátky, tak dáte, počíte to, vy to nevidíte, já jsem vám to špatně. Jo, dobrý. Tak jdete tady, máte za toto, tak tady si najdete takový toto nad tímto. Tak tam musí být napsaný edit, a tam to zase z té zpátky. A prostě je z toho strašně, a i to je kolor, třeba koky, třeba to, tak, tak, bude to vlastně jedno. Můžete to mít, jak chcete, to dám třeba takhle. No, počkejte, já to říznu, protože něco se stalo. Jo, dobrý, já jsem musela jít zkontrolovat psa, protože on jak se zakvičel, on je puštěný, já jsem prostě pouštěla našeho psa, jo. Tak on jak se kvíko divně, tak se musela podívat. No, no tady máte třeba ještě, jakože, asi jak to chcete oříznout, podle mě. Jo. Tady to můžete vlastně oříznout, jak chcete asi. Zkudete, jo, s dalším, tak. Toto nechci tam to loď. Potom tady dám třeba toto. Tak, mám vlastně jenom toto. A můžete to udělat další, jakože tyto. No, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. A že jsem vám aspoň trošku pomohla. A u dalšího videa. Ahoj!